Ahoj děti, máme otevřenou stranu 20, nadepsanou B4 a pokračujeme čtvrtým cvičením. Zadání vypadá velice jednoduše, tak si ho přečtěte, já chvilku počkám. Ano, spočítej a napiš. Tak co pak to tady máme počítat? 2 plus 2, to je jednoduché, 12 plus 2. No, Tady je taková jedna záležitost. Tak pojďme na to. 2 plus 2 rovná se 4, no tak to je hodně lehké, tak já si to dám takhle, ještě dál. 2 plus 2 rovná se 4, a teďka tam pod tím bylo 12 plus 2. No tak 12-kový pásek nemám, ale 12 můžu dát dohromady jako 10 plus 2 a k tomu ještě ty 2, 12 plus 2 hele, to se rovná 14. A já když to takhle vytáhnu, podívejte se. 2 plus 2, to jsme dělali do 10. To víme, že je 4. A když k tomu přidáme tu desítku tak vlastně při výpočtu 12 plus 2, můžeme použít tu znalost, 2 plus 2 rovná se 4, ale máme to o desítku víc, rovná se 14. Tak, pojďme se vrátit, 2 plus 2 rovná se 4, 12 plus 2 rovná se 14. A já si myslím, že ten zbytek zvládnete. Přerušte video a... Potom porovnáme řešení. To byl fofr. Děkuju. Tak, pojďme na to řešení. 2 plus 2, 4, 12 plus 2, 14. A teďka 4 plus 1 rovná se 5, 14 plus 1 rovná se 15. 3 plus 1 rovná se 4, 13 plus 1 rovná se 14. 2 plus 3 rovná se 5. 12 plus 3 rovná se 15. Máte? Skvělá práce!